Čau. Jsem teďka si tady zahrál i KSCP a mám tady hromadu jídla. Mám tu takovou sochu, no, na záchod, plišáka, pár postelí. A jsem docela jako vysoko a nemyslím si jako, že mě mohli zabít, ale asi mě zabijou, no. Jako nemuseli by mě zabít, když mám docela dobrý vybavení, jako nemůžu kecat, jo. Jako zatím tady nikoho nevidím, ale může se to změnit, jako. Už jsem tady hrál nějakých 20 minut a zatím mám pár věcí. To mi neříkej, že mám to si... Čekaj, co na televizi? Půlí hovno. Tak. Televizi. Si koukat. Tak. Tak. Nevím, jestli to tady jako přežiju, protože pár věcí mám, no. A zaměstnance nikdy nevidím. Se jdu sednout na zem. Tak. A... Buchrápat. Tak a... Ještě to nejde dropnout, co tam vyjebe. Tak už to jde. Ha. Skoro taky vytrám, jo? Jo. Tak si to autíčko. Tak a jako docela dobrý to tady mám, ne, ale počkám si radši na den. Tam už je docela dlouho noc. Zapískal, ale nikoho tu nevidím. Ještě by tady měl být můj někde kámoš, ale ten asi už se odpojil. Ale ještě by tady měl být ještě jeden zápek, který mi tady krade jídlo. A já jsem mu rozkrámoval barák, takže on byl bydlel někde tam. Kam jsme se nakrali. A já jsem mu rozbil tady barák, takže... Čas se odpojil. Sakra, ne. Tomu ne. Tomu už. Stej kouknu. Nebo já vám tu ukázat toho tapka, on bydlel někde tady, že? Tomu tady možná pořád ještě... Ne, ale máte pořád svůj barák. Tak ten barák se mu pořád rozbíjel, ukáž. Jako nemáš špatný barák, nemáš špatný. Proto asi odešel, protože jsem mu rozkremovat celý barák. Já bych taky odešel. Čo, teď mě někdo asi hitl, nebo nehytl. Tak, čau.